Acer 2 je taky mladík, minulý rok, minulý streamu bylo ani ne 90. Jo jo, to ještě puberťák. Takže boj, máme tady nějakou boj na Briusu, bla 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 bla. It might be the rare model for civilian ships designed to be ejected as an emergency. Clean up the transmission. Situation log. Jasně, vyčistěte. Research? Mě štve, že ty anomálie prostě, oni vydali DLCčko, what the hell. Terraforming, hihi. 13 distriktů, cool. Oni vydali DLCčko na terraforming. Oni vydali DLCčko na anomálie, ale jako přidali anomálie, skvělý, ale ta mechanika je furt stejná prostě. V téhle fázi hry už jsou anomálie absolutně k ničemu. Já jsem myslel, že jako že udělají něco s tím, aby ty anomálie měly význam i v pozdějších fázích hry. A to neudělali. A to je škoda. A protože anomálie jsou docela sranda. Jo, nikdy nevíte, co stane, nikdy nevíte, na co narazíte, na koho, kde, jak a... A jo, mají okupovanou tu planetu, okej. My bychom mohli postavit nějaký federační lodě, aby se neřeklo, že taky nic neděláme. Tak tady máte tři křižníky federační. Azrael Stařec, ano, Azrael je... Zedarianské autority, identifikujte se. Ahoj, tady je kapitán Luxionu, zedarianského civilního transportu. Bývalý kapitán Luxion je pryč. Byli jsme napadení piráti a zajeli nás, než vyhodili lodi do povětří. Kdo vás zajal? Myslím, že si říkají... Ransom je výkupný, tak budeme jim říkat výkupčníci. Takové hezké nové slovo. Výkupčníci. A je to hrozná banda. Už bychom byli dávno mrtví, kdyby si nemysleli, že za nás něco dostanou od Zedarianské církve. A slyšel jsem, že probírají své podmínky. My vás nezachráníme. Zachráníme vás. Station under attack. Oh shit. OK. Díky, slunce jasné. Jo, to vyjednával Kuba Šmejkal, OK. A Kuba Šmejkal tady dneska samozřejmě není. Zajímavé. Vytáhat se si jel, postavíš defenzivní platformu navíc. Jo, platformy, všechno. Čas, ale je čas. Máme 10 let, máme klid. No, teď už asi míň. Díky, slunce jasné. Drží nás na vesmírné stanici, ale nemám ponětí, kde jsme. Navýším ten přenosový výboj a nechám vás zaměřit naši lokaci, naši pozici, nebo pozici našeho vězení z té pohotovostní boje, záchranné boje. Situation log updated. Tak, výborně. Podařilo se nám lokalizovat boj. A sakra. Infere, bacha. Velká flotila. Pěti korvet. Myslíš, že to zvládneš? To nejsou ani korvety. To jsou ty raidři, ne? No jasně. Myslíš, že to zvládneš? Uvidíme, snad jo. Tak, tě tam pošleme. Monkavé. Tady jsme to teda dobili, tady to dobili, nebo je tady zase okupovaná planeta? Tady je okupovaná planeta. Ne, počkej, ne, to je tohle, tohle jsem chtěl tady. Tohle už dobili, nebo co se děje? Ne, dobýváme. Co je tohle z toho? To jsou naše stíhačky vyslané. No, stíhačky, drony, řekněme. Vysíláme drony. Samozřejmě nemáme pilotované stíhačky. To už snad nemá nikdo. Co to je vůbec za to? Dvě battleshipy. Teda, jo, dva battleshipy, křižní. OK, nejmáme.
Ty bys mohl tady čistit ty z myšáčku, ty bys mohl čistit tyhle systémy, tyhle soustavy tady, které zabrali. To by nebylo špatný nápad úplně a tebe už tam nepotřebuju, že jo, Acere. Yes, díky. Mám takový pocit, už jsi zpátky na loď. Doufám, že to tam Acer moc nezasvinil. Tak, ty mi postav tohle, děkuji ti. Máme tady někde loď? Tady máme loď, ale ta staví. Jak se to staví? Jak to vypadá? A 16%, ok. Já myslím, že to bude vypadat aspoň nějak jako vizuálně, ale zatím nějak. Tak, tak tebe tam necháme stavět a tebe pošleme... Počkej. Tebe pošleme takhle přece. Yes. Let us continue this deal. Goodbye. Bye bye. Co tam staví? Habitat tam staví. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Mělo by to být v podstatě jakoby taková vesmírná stanice kombinovaná s planetou, že jo? Měli by tam mít snad dělat věci jako na planetě, ale je to vesmírná stanice, takže to bude menší asi jak planeta. Uvidíme. Uvidíme. Je to testovací. Je to prototyp, řekněme. Je to prototyp. Tak, tady máme nezaměstnanýho. Máme stále dva distrikty, můžeme. A budeme potřebovat možná oba na to? Ne, dáme minerály. Ty roboti nám vzali práci ve stíhačkách. Co to je tady? 2200. A Diri tam, oni tam mají stanici silnou a 2200 flotilů a Diri tam jede s tisícovkou flotilou. To je prostě umělá inteligence. Kde je ta 30? 30 tisícová. Najednou 52 a půl tisícová. Dobrá. Yes. Tady můžeme vlastně stavit dvě věci naraz, jo? Tady máme dva shipyardy. Cool. Takže rozjedeme výrobu nějakých bitevních lodí zase asi. Minerály žerou lodě? Consume jobs, ne. Lodě žerou pouze energy a aloize, mám takový pocit. Yes. A možná nějaký ty suroviny. Tři bitevní lodě postavíme, to by mohlo tak nějak stačit. Tady a na Ocheronu postavíme Na Ocheronu postavíme nějaký korvety, asi ty jsou taky potřeba raz, dva, tři. A kolik máme ještě? Raz, dva, destroyery dva. Tak. Asi budeme muset. Tak. Infer dorazil se svou potilou. Pirátská základna. Zatímco poměrně nenápadná. Je celkem zjevná, pokud víte, co máte hledat. Flotila ve zmatené formaci pomalu vyplouvá spoza. Řekněme, opravené. Opraveného těžařského komplexu a vypadá to, že neočekávali, nebo evidentně neočekávali naši společnost. Takže otevřeme komunikační kanál. Zdravím, slunce jasné, z radenské lodi. To jsou ty. To už jsme měli několikrát tyhle události, ale většinou na začátku hry, protože to je dost slabý. Picking up the pieces as the pirate base slowly traverses search chain reaction. Jo, oni to odpálili, že jo. Myslím, že. Slunce jasné, tady je posádka Luxionu. Jo,
plán vyšel bez jediného zádrhele. Vítejte doma. With the crew of Luxon safely dorazili na Zediu. A blablabla, kidnapping, ransom is over and done with. Tak, influence, 80. Porazili jsme výkupčníky. Savior, happiness 10%, cool. To vystřelili, boom. Jedna, neat. Puf. Puf. Jeden výstřel z neutronového odpalovače a je po stanici. Zpátky na to. Děkuji. Už bys mohli třeba... Sem. Už byla kontrola frakcí. Frakce jsou v podstatě stejné, jen získáváme Voidal Influence míň. Nevím proč. Asi některým frakcím se něco nelíbilo, ale do toho se mi fakt nechce teďka nějak zasahovat asi úplně. Jako je zbytečné. My máme nezaměstnané. Kolik je tady? 5 distriktů, může být 6. Stavíme těžerskou stanici, ať to vyrovnáme, krapánek. Ten nedostatek a můžeme pak obnovit, nebo tady vykutat. Lensta, děkuji. Konstrakce. Stavba dokončená. Endirlang Prime a Endirlang. Počkej, to bylo na Endir... Ne, to bylo tady. Tady to je. Zajďte sem. A ta planeta teda je... Asterius Prime, to je jedna. A Asterius 4. Tohle. Ok. Cool. Nice. Do které otázka Stellaris základní verzi nebo s Megacorpem koupit? No. Spíš otázka zní základní Stellaris anebo Apokalyps a Megacorp. obě ty DLCčka zásadně mění tu hru. Jak Apokalyps, tak Megacorp totálně jakoby překopává tyhle mechaniky. Jo? Megacorp přidává tady tohle nahoře. Všechny tyhle, mění tohle, tady tohle. To je prostě jinak udělaný. Tady ty suroviny a tyhle věci všechny. Plus kompletně ty planety předělané a tohle. Megacorp zase překopává tady tenhle systém pohonu. Protože v základním Stellaris si mohl vybrat mezi třema a jeden z nich byl právě tenhle typ a po Apokalyps. Pro začátečníka... Asi s Apokalyps. Já myslím, že stejně jako potřebuješ Apokalyps a Megacorp. Jako nepotřebuješ, jako takhle, nepotřebuješ. Ok, můžeš si to, tu hru si můžeš tak nějak dobře užít i bez těch DLCček, ale záleží jako co pak jako chceš dál s tím. Jako klidně si to kup, hele, DLCčko můžeš koupit kdykoliv, takže nemění to suroviny, nemám, jo vlastně to mění ty peče vlastně. To mění ty peče, oni vydají DLCčko a zároveň s tím vydají peč, který změní spoustu věcí. A evidentně ty suroviny to mění v tom peči. Takže možná se koukni asi, evidentně absolutně nemám šaj na co je v DLCčku. Možná se koukni, co tam vlastně všechno je. Ale jak říkám furt, tak prostě pokud chceš kupovat DLCčka, tak kup Apokalypsa Megacorp, ale jestli to je vlastně takhle s těma pečema tohle, tak kup jenom základní Stellaris. Vyzkoušej si to, užij si to a pak třeba zpátky, pak třeba dokup ty DLCčka. Myslím, pracovala, zatím se měj se bouci,
A ti to uteče v práci. Tak a 52 tisícová flotila na Diru. Úžasné, to je krásné, to je bomba, to je super. Až se mi nechce sem, hele. A možná jako ani dál. No, my můžeme kdykoliv zdrhnout pomocí jumpu, takže tady to můžeme pročistit. Kdyby se nás takhle pokoušel odříznout, tak můžeme jumpnout někam. Rivalita, co kdo, Avabiáni a Koloktora, jo, to si rivalujte, jak chcete. Nechci mít to hodiny zábavy, dohrál jsem Watch Dogs 2, nemám co hrát. Jo. Hele, klidně kup zatím základ a DLCčka koupíš pak, jestli ti to bude bavit. To je asi nejrozumnější. 25%. Co chceme dělat dál? Construction complete. Starte. Construction complete. Ty lodě se nám staví. Jo, tady už je to dostavěný. Tak, hybaj na Riak. Construction. Výborně. Tady jsme všechno dostavili, co jsme mohli. Tady se to upgradeuje, paráda. Začneme pomaličku stavit defenzní platformy, budou ty lodě pro mě. Leviathan defeated. Někdo porazil Leviathana. Je to možný. Je to možný, Azraeli. Mekonas by se mělo ale brzo vzdát, protože dosáhli exhaustion 100%. Teoreticky by mohl být brzo konec. Tyhle flotily jsou relativně už pocuchaný. Zvlášť Azraelova má pancíř krapet pocuchanej. Myšáček tady zničí pár stanic ještě v rychlosti. Tak, zničí tohle. A kdo vyleveloval? Pepik vyleveloval skill 6. Krása, krása, krása. Dochází nám minerály. Já myslím, že to měli docela... Zkusíme Diri, jestli nechtějí vyobchodovat minerály. A vypadá to, že nějaký mají. A co jim můžeme nabídnout? Krystaly zase nějaký asi. Ježišmarja. To je dobrý. To je dobrý obchod. Díky. A máme edikty vůbec? Myslím, že jo, ne. Já máme aktivní edikty. Cool. A... Jak jsme na tom s tím výzkumem? Potřebuji engineering. A po fishi! Dělej! Good deal po dlouhé době, jo. Můžu darovat s tím účet, kde je i Stellaris s nějakým DLC. Já budu mít když tak Stellaris v giveaway, ale to ti nic nezaručuje, no. A hlavně nevím, kdy tam bude. Dost možná třeba až o Vánocích, což je docela daleko. Nevím. Technology secure. Je to jedna z takových těch zajímavějších her, tak to chci nechat na vánoční giveaway. A Pop Growth nepotřebujeme, Citadel of Faith, to je docela zajímavé. Uplift. My jsme tam, myslím, že měli, že jo? Well, genetical uplifting and socially integrating species with... to nemáme žádný. Pop Growth, to nechci.
Fleet limit. Co kdybychom... No, tady je v klidu. Jak vypadá tahle stanice? Wow, what the hell? Tady je spousta výsadkových těch. Pojďme to zničit. No tady Igariáni dokonce. Tady 17 000 flotila. To bude bitva zajímavá. Přicházíme o lodě. Dost možný, že budeme brzo přicházet o lodě, protože... jo, to je trojtej systém. Protože nemáme... A co obchodníci koupit vědu? Jo, vidíš to. Vidíš to, to je dobrý nápad. Kteří to byli? Kteří to byli? Pravděpodobně ty s tou knížkou, že? Vánoce jsou za dlouho, já se před půl rokem smál marirantům, že maturantům, že maturují a teď mě čeká za půl roku. Yep. Co vyřeší minerální krizi? Minerální krizi řešíme, jak si myslíš, nebo co si myslíš, nebo jak by si nazval to, že jsme z minus 150 na minus 45? Já bych to nazval řešení minerální krize. Kolik to stojí? Jo, to už tam bylo. 4000 asi. Okay. Dobrý, cool. Stále minus. Ano. Také říkám, že to je řešení. Ne, že jsme to vyřešili. Stále to probíhá. Stále to probíhá. Tyhle flotily by potřebovali tak hnusně odporně opravit. Až to není hezký. Tohle vyupgradujeme. Tady máme jeden poslední distrikt, který úplně nevím, jak použiju. Přemýšlím, jestli tenhle distrikt nebo mining. Každopádně z budov. Co nám chybí za strategické suroviny? Krystaly asi, co? Nejvíc teďka nemáme. Je tady nějaká super zvláštní budova, kterou ještě nemáme a kterou bychom chtěli mít. Možná ten výzkumný institut ještě znova by nebyl špatný asi. Pojďme tam dát ještě výzkumný institut. Sice toho zkoumání už moc... To a dáme ještě tohle stopak. Cool. Stanice zničená, teď zničíme jich... Výsadkové jednotky, technologie zajištěna, planetární štít, cool, cool, cool. Co tady máme dál? Nic, všechno to jsou to kraviny. Ne, archeologie skill plus 2, survey speed plus 33. Skvělý, to jsou ty nový... To jsou ty nový... technologie z toho DLCčka. Jak se získávají ty... nevím, kde to bylo. Tady to bylo, ne, anomálie, ne, to bylo tady, tradice vlastně. Jak získáváme tyhle ty nesmysly, ty artefakty? Víte někdo, já jsem se na to samozřejmě nepodíval. Jestli to vůbec můžu, možná můžu, když mi to nabízelo ten archeologický ten. Hele, 17 tisícová flotila, jeden na nás, oni bombardují planetu, to nesmíme dovolit. Jo, aha, my jsme úplně někde jinde, shit. To bohužel budeme muset dovolit. co kdybychom se zakempili tady na tom, na téhle planetě, počkali až bude naše, nebo spíš Diriu, a pak se tam opravili. Já myslím, že jsi kouzelník, abrakadabra. Tak, výborně. Estareus, nezaměstnaný, 11 distriktů, to je úplně nádherný, ale to je tak krásný. Jup, jup. Trošku kompenzujeme to jídlo asi.
vykompenzujeme to, objeví se planeta, na které můžeš ten archeologický výzkum dělat. To je skvělý. Ale objeví se jak, jako se objeví to, jako že najednou já, puf, a je tady planeta, nebo při průzkumu těch soustav se objeví planeta. Při průzkumu předpokládám, že? Jenže to je problém, já už mám všechno prozkoumaný. Protože už jsme docela daleko v té hře. Můžu dělat znovej? Nemůžu. Já nemůžu zkoumat, že jo, když to mám prozkoumaný. Mimochodem, můžu tady stavět Build Research Station. Yes, můžu. Proč to tady nestavím? Co tady dělají Avabiáni? Špionská akce. Špionská akce Avabiánů, kam mířej? To by mě zajímalo, kam jako jedou Avabiáni. Avabiáni, co děláte? S kým jste? Jste ve válce? Jste? S Lufraninem. To mě nezajímá, ale... Tuhle loď mimochodem můžu zbourat, protože mi žere akorát zbytečně věci. Objeví se nový systém, který do té doby nebyl vidět na mapě. Jako jen tak? No ale minule se to objevilo v systému, který byl na mapě. Nebo nebyl? Tady je. Archeologické naleziště. My bychom to mohli prozkoumat, protože Diriové to dobili. Pičkej. To je ono. Že? Pravděpodobně. Nebo tohle? Sakra, která z nich to je? Která z těch červých děr to asi je? Azrael a Christian to prozkoumají. Někam se přesunou. Uděláme, pánové, skok sem. Co vy na to? Už jsme dobojovali, myslím, že. Už jste si zabojovali dost. Myšáček to tady taky dobil. Krásný. Myšáčku, kam bys mohl jít ještě dobývat něco? Co Ulm? Jenže ty budeš mít sníženou damage, že jo? 50 nebo 25? 50. Jakes. To bolí. Asi pojď zpátky tady na... Zem. Jo, já si divím, že ta umělá inteligence prostě třeba nepostaví tady. Tak jako... Tady bych postavil já stanici. To je jak strašně důležitý systém. No, co se dá dělat? Systému, který už neexistuje? Systém existuje. Tak, přesunu to. Nepotřebuji já vědce, já potřebuji vědce, co? Shit. Můžeš... Proč to chce jít opravovat tam? A proč jsou poškození? Proč nemůže jít... Proč nemůže opravovat na týhle... Co? Co? Construction complete. To nechápu. Proč nemůže opravovat tady na téhle stanici? A loděníci to nevyžaduje. Requires exploration. Cool, takže potřebujeme výzkum. Potřebujeme vědce s tou lodí. Sublight speed minus 50%. Došlugu. Shit, jsem odklikl vedle. Krása. Pojď to prozkoumat do šlugu. Construction complete. 4000. Drizdova flotilka, deselect, vás dohromady, 9000, cool. Jump, cool. Tyhle skoky mě bavěj. Zatím můžeš šli, asi sem. A vy to můžete asi dojet, jsem chtěl říct pěšky, ale
samý rivality. Samé rivality, tady všichni jsou rivalové. A babiáni na špionáži, jo, a babiáni si to tam hezky proskoumávají, projíždějí to tam. Zjišťují, že jsou, kam se přesouvají? Oni všichni jedou. What the fuck? Sakra, nemůžu. Proč? Kvůli míru. Shit. 3 roky. Jsem chtěl uzavřít hranice. By jim zmizely všechny ty lodě. Ach jo. Ono to nejde. Ono to nejde. Blbej mír. Jem padam pam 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 pam. Padam pam pam pam. Co tohle za loď? Vím, a zbouráme ji. Protože nám to zbytečně žere suroviny. Údržba. Tak, možná bychom se mohli podívat taky na stanice. Že spousta z nich není za A upgradeovaná a za B nějakým způsobem vylepšená. Z. Když tady uděláme druhý trade hub, pomůže nám to? Ne, takže to neuděláme. Co tam ale můžeme udělat, je třeba Anchorage. Hangar Bay. Hangar Bay je... Ship Hull Points, Armor Points, Protection Range, Trade Protection. A... Ne. Co je Empire minus 25%? Co je Empire minus 25%? Uděláme doma Anchorage další. A tady uděláme klasiku. Defense Grid Supercomputer. Defense Platforms. Command Center. Ship Fire Rate. To jsou hezký věci. Ale uděláme... Overall Trading Company. Yep. Enderlang. Na Enderlangu taky spousta věcí není. Uděláme obranu. Pro jistotu a... Technology secured. Co jsme vyzkoumali. Archeologie, skill 2. Třeba to potřebujete, archeologie skill 2, abyste něco to mohli, uvidíme. Pustíme se už do tohohle, teda už nic jiného nemůžeme, evidentně. Tak se pustíme do těch velkých. Energy weapon attack speed, a nebo shield hit points. Nejlepší obranou je útok, takže energy weapon damage. Tak, teď by to ještě chtělo ale zjistit, zdali pak už nám všechny ty naše milé, drahé lodě doskánkaly, kam měly, nedoskánkaly. Tyhle jedou, ty musíš pak skočit, to je v pohodě. Base cost 50, říše dává bonus minus ceně, takže uvedených... Jo takhle, jo, tak to bylo... To bylo jenom jako, že to zlevňuje, ok, já jsem si říkal, cože to bírá říši. Habitat, cool. Oh, Dirijská 15 000 flotila tady nám sídlí na Zedu. Třetí pan... Zbraně nemají špatný. Ale trojkový pancíř. Ok, habitat. A kde jako je? Jo, aha, to nejsme my. Oskok Peacekeepers completed construction of their gateway in the Euro... Ok. Shit, to nejsme my. Říkal, to bylo nějaký rychlý. A... Je to vidět někde? Jsou to oni? Asi nevidíme. Euraf. Tady. Jo, gateway. Oh, shit. Rip, pánové, asi. Brzo. Co?
Já se divím, že to Mekonás nejede s tou velkou flotilou. Což je jedině dobře teda, mimochodem. Vy máte možnost už skočit. Ale my skočíme rovnou tam, takže vy se přesunete sem, hele, cool. Díky. Přesouvejte, přesouvejte, my se zatím podíváme na další stanice. Na téhle stanici pomůže nám další trade post, nepomůže. Takže další Anchorage pravděpodobně. A pro jistotu další missile battery a to je všechno. Kde je ta stanice? To je tady. Okay. Jo, tady to fajn, tady uděláme ale klasiku v podobě Disruption Field. Co tam udělat ty offworldy, spíš na těch planetách, to asi dává větší smysl, co? Tady nikdo moc utočit nebude. Tady není trade? Tady asi není potřeba trade ani. Tady by bylo potřeba 5. Tady 3. No to prdíme. Další Anchorage. Meko nás chystá něco většího. Na to, že jsou ještěrky mrňavé, tak mají velký, no, kompenzujou si něco. Oh, Mekona se rozjelo. 45 000 flotila. 52 000 to mělo s buffem. Interstellar Warfare. Další fleet command. Hele, food from farmers nemáme vůbec za 14 000. To bude rychle. To bude rychle. A beta cell station, to je se... upgradeuje. Tak, a nějaký stanice jako Chetrus by mohli vyupgradeovat, stejně jako třeba tady tohle. Jasně, děkuji, děkuji. A všechny další by taky mohli vyupgradeovat. Tady nám chybí budova, která komplex, protože nám dochází housing, takže tady uděláme Planetary Shield. Co on to dělá? Plus, minus 50%, blbá. Takže do Residences. Easy. Nebo jsme mohli upgradeovat. To stejně bude potřeba, takže to je jedno. Dvě budou potřeba určitě. Plyn, kolik máme plynů? Plus 4. Potřebujeme upgradeovat tohle? Asi úplně ne. Ale tohle bychom upgradeovali. Mám se, že jde consume goods, ale to máme. Takže to je v pohodě. What the fuck? Foreign Empire claims our system. Avabiáni claimují beta celý. Avabiáni už začínají claimovat. OK, oni se blíží 2 roky. Za 2 roky může být válka. A už claimujou. Maconia, beta celý. Poprvé nechceš do boje. To je v pohodě, nepůjdeš do boje. Poletíš červí dírou, kterou zatím ještě nikdo nikdy neletěl ze Dariánů a prozkoumáš, co je na druhém konci. Construction complete. To zní jako dobrý nápad, ne? To zní jako výborný nápad, hele, si myslím. Chce někdo pojmenovat tohle vědce, který se hrdině vrhne vstříc z přírodní červí díru? Kristiánova flotila není úplně 100%, ale to se nedá nic dělat. Tradice, výborně. Governor level cup. Enforcers reduce crime. Co je tohle? Dáme output from workers, to je ideální, takže dáme tohle asi teďka, cool, yes. Tesák říká, že hledáte jméno pro nového vědce, je to tak? Ano. Defenzní platformy na beta cely, ano, to zní velice dobře.
V-Metallic. Co takhle žlutý kanárek? Ano. Vítej mezi žluté kanárky, Metalliku. Víš, horníci, když v 19. století fárali do dolů, měli sebou takovou klícku a v ní byl žlutý kanárek. A co se pak stalo s tím kanárkem? Jo, on to vlastně jenom proskoumá. Myslím, že tam skočí automaticky. On to jenom proskoumává. Tipl jsem to dobře. Dobrý to tip. Počkej, já můžu kliknout vlastně. Počkej. Tak. To znamená jediné, pánové. Prostě nejdou obě zároveň, to nevím, ale budíš. OK. Pánové, jdeme. Obsadíme Fevalion. Soustava... edikty vypršely. Soustava Fevalion bude naše. A my potřebujeme co, abychom tohle vykopali? Excavation file locked. Dobrá, tak tam pošleme Metallica, ať to prozkoumá. Můžeme, musíme kliknout asi takhle, co? Okay. Travel to Fevalion. Co vypršelo, všechny tyhle sty. OK, takže to všechno zase naťukáme. Škoda, že tady není nějaký způsob snaží, jak to dělat. A to je influence, to nechci utrácet, takže nic. A senzory za 98 krystalů, proč ne? A já jsem mohl koupit to terraforming speed, shit, jsem blbej taky. Ole, to jsou ambice, to je novinka, že jo? To přidali. Nepřidali to, to je novinka, že jo? Můžete utratit unity a mít ambice. A další spousta bonusů. Cool. Construction complete. Cannot excavate replace sites outside of our empire. Complete. Fuck. To není naše. Já to nemůžu ani dělat, když je to jako v rámci našeho. Jo, to tady není ani... Možná se to počítá jako nedo... Protože to je Mekonás území, ale my ho okupujeme, nebo Diriové, což jsou v naší federaci, tak to je v podstatě naše taky. Uvidíme po válce, otázka je teda, jak po válce? Chybí ti více diplomacie ve Stellaris? Jo, to každopádně. Tak zůstaneš tady, Metalliku, zatím. Prozatím zůstaneš tady a prozatím asi vy se přesunete zpátky na Tiblik, pánové. Protože opět dobili Enif. Tak, tady máme zase nezaměstnané. Pět... Postavíme ten poslední, cool. Jak vypadá ta megastruktura? Smysl 5%, cool. Au! Ale! Ale! Samozřejmě na Avabiánském území. Až vzádu úplně. Shit. A Avabiáni klejmujou. Jen si klejmujte. Prvé upgrade. A pak nějaký platformy zatím. A kde je ta flotila? Tady jsou ty flotily obě už.
Už jsou obě, Myšáček má. Myšáčku mimochodem jako vlastník flotily, jako admirál si můžeš pojmenovat svoji flotilu, takže klidně napiš do chatu, jak chceš, aby se jmenovala. A já to přejmenuju. 5 bitevních lodích, 1 křižník máš jenom, to chce nějaký křižníky ještě. Stavíme 4 křižníky tady. Aby se taky nějaký měl. Technologie. Oh, yes! Chceme Citadelu nebo ty Elgate? Citadelu nebo Elgate? Titána, no, hype. Ale co dál, ty Citadelu nebo Elgate? Ty Elgate mě docela zajímají a jsme asi pozadu hodně, takže možná Elgate. Nebo Elgate. Tak jo, Titáne, kde pak tě máme a kolik stojíš? To bude, kde je slunce jasné? Kuba Šmejkal. Kuba Šmejkal mladší, abych byl konkrétní. Citadela, pozdě. Kde to máme? Ship designer. Jak to vypadá? Jontový kanón. Googloska, ok. A Titán. OK. Asi nepotřebujeme afterburners na tom, že? Shield dampener. Minus 20% ale. In ship fire rate. Subspace snare. Wow. To je dobrý. Štítana se docela probíjíme snadno. Já bych tam dal buď to minus 10%. A nebo tohle. Ale to asi nepotřebujeme, takže tohle. Co je tohle? To přidává nám... ne, máme tohle. Minus 10% fire rate pro... Tady můžeme jenom teda titán bow. Tady můžeme jenom titán... Jo, ono mi to změnilo asi... Jo, ono to mění komplet, ok. Jo. To nemusím měnit už, ok. Uděláme takhle. To asi nemá žádný vliv, myslím, že jestli to je tak nebo tak. Jenom tohle tady máme. Teď co tam dáme? Null Void Beam. Neutronový launchery. Kinetickou baterii. Máme tam neutronový launchery, ne? Pum, pizzo. A tady bychom mohli dát... Požaduji jednoho titána. Můžu taky dostat jednoho titána. Tyjo, tady si dělali rezervace na titány. Aktuálně máme jenom na jednoho. A upkeep je docela solidní. Takže vydržte. Co tam dáme ještě? Jaký to má dostřel? 250, 130. 80, to je na prd, to už je moc na blízko. 120, to by šlo. Tohle bych potřeboval vyupgradeovat, ale má taky 120. Tohle rozbije štíty totálně. Tohle jim rozbije štíty. Problém je, že tohle je slabý proti štítům. A tohle taky. Jo, dáme tam tohle, dáme tam dva tyhle. To rozbije štíty a to pak propálí.
armor a hull. Jo, to by šlo. A proč nemají ještě věci taky svého titána? Igloom. Titán Igloom. Titán se bude jmenovat Titán. Tak. Tohle hodíme do koše. Yes. Tak, Titán se jmenuje Titán, stojí 2653. Sheet. OK. Musí tam mít tohle? Nemusí. Víte to. Ale hned to bude levnější. Hned to je levnější o stovku. Cool. Yes. Tak, ušetříme. Sakra, to bych mohl udělat u všech lodí, že jo? Kdyby se mi chtělo, tak... Ne, se nechce. Tak, asi bychom to mohli udělat, že? Zajímavé, že tady můžu dát jenom... ...2000. Tak kde pak započne výstavba? Započneme ji na Ocheronu. Jo, já musím upgradeovat. Já to musím vlastně upgradeovat na Citadelu, ne? Nebo? Že jo? Respektive tady nějaký, nebo nemusím upgradeovat na Citadelu? Je tady nějaká budova? Nebo musím na Citadelu? Jak to je? Už to nepamatuju. Tady, Titan Assembly. Nemusím. Musím. Ah, shit. Fuck. Cool, dík. Tak jo, pánové, vy jste tady. Pojďte dobít Enif zpátky. Kde ta jeho mega flotila? Možná bychom mohli na dosah poslat i myšáčka. Aha, to přesto nemůžeme šít. Jo, na tady jsme nezapočali vůbec kolonizační proces. Vůbec jsme tam nezapočali kolonizační proces a chtělo by to minerály. Na trhu jsou za kolik? A na trhu je hezká cena, cool. Je to sem. Pro změnu koupíme za energy kredity. I když možná za ty krystaly je to... consumer goods, ok. Tak ještě vyčenčujeme jídlo u někoho. U vás. Bychom mohli vyčenčovat jídlo, co vy na to? Vy to máte, myslím, že... jsem se trefil. Někde se bojuje zase. Chcete spotřebitelský zboží? Jo, kdybyste si nějaký vzali, co? OK, tak si dáme víc jídla. Bude stačit. Tím. Cože se, kde se? Už vím, kde je ta velká flotila jich.